Takže ahojte lidi, já vás zdravím, dneska vám ukážu, jak zvýšit FPS ve hře Counter-Strike Global Offensive. A ještě než začneme, tak bych vás chtěl požádat, jestli byste mohli sdílet tohle video a dát subscribe na můj kanál. Budu moc rád a teďka už to bez toho zdržování, pojďme na to. Takže jako první věc, co si ukážeme, jak zvýšit FPS ve hře, tak kliknete na computer, neboli váš počítač, neboli tento počítač a dáte pravým tady vlastnosti. Tady se vám otevře taková tabulka a tady po levé straně můžete vidět upřesní nastavení systému. Na to kliknete, tady dáte nastavení a tady budete mít pravděpodobně zaškrklé systém Windows volí nejlepší nastavení pro tento počítač, což je úplná že si to odkřížkujte a dejte optimalizovat pro výkon. A dáte použít a dáte OK. Chvíli se nám to freezne, ale pak to pojede jak nikdy. Jako další věc, co si ukážeme, tak je, když kliknete pravým na vaši nabíječku, neboli na to naše nabíjení, dáte pravým, dáte možnosti napájení, tak se vám otevře další takový panel. A tady budete mít asi rovnováhu zaškrknutou, protože to Windows doporučuje, ale my chceme pro výkon, my chceme optimalizovat pro výkon, takže si to prostě optimalizujeme pro výkon, takže zaškrknete na vysoký výkon. A máte tady napsané, že to preferuje výkon, což my momentálně potřebujeme. Další věc, která mi hodně pomohla, zvýšila mi to zhruba třeba o 30 FPS, tak když napíšete do vyhledávače %app data procento a dáte tady lokál a tady si najdete složku temp. A tady máte vlastně všechny, jsou takové nepotřebné, budete tady mít třeba, dejme tomu, 20krát víc souborů než já, jo, takže vy vlastně dáte Ctrl-A a dáte delete. Já jsem to vlastně teďka před chvilkou mazal, takže tam toho moc nemám. A jak si můžete všimnout, tak něco nejde, což je v pořádku, takže dáte provést tu akci pro všechny aktuální položky a kliknete na přeskočit. Ta nejhlavnější věc, vlastně kliknete na Counter-Strike Global Offensive ve vaší knihovně na Steamu a dáte vlastnosti. Tady kliknete na nastavit možnosti spuštění a tady budete mít vlastně prázdné takové okýnko a tady to budete mít prázdné. Všechny příkazy vám dám do popisku videa a teďka si je půjdeme trošku rozluštit, co to znamená. Takže to první znamená počet jader, kolik má váš počítač jader. Zjistíme to tak, že klikneme pravým, dáme správce úloh, na lištu klikneme pravým samozřejmě a dáme výkon a tady máme procesor a tady vidíte jádra. Takže si tam dáte to číslo. Tady místo té čtverky si dáte to číslo, které tam máte vy napsané. Dále tady máme další příkaz, další komand, to si všímat nebudeme, to je prostě, aby to bylo rychlejší ta hra. No joy, to je opět, co si nebudeme všímat, to je prostě, že to nebude hledat zbytečné joysticky, takže vám to pojede rychlejc. Frag, to už je důležitější. Tady si nastavíme, kolikatí hercový máte monitor. Já mám 60 Hz, takže si tam dám číslo 60. Zjistím to tak, že kliknu zase na vyhledávání a dám změnit rozlišení obrazovky. Kliknu na to a tady půjdeme úplně dolů a dáme zobrazit vlastnosti adaptéru, dáme monitor a tady máme obnovovací frekvenci a podle toho, jaké číslo tam máte, tak si to zase napíšete, za to frek si to tam za to si to napíšete. Další komand, tady vidíme novit. Novit je vlastně přeskočení té animace na začátku, jak tam je vlastně to valve, jo, takže vy vlastně musíte mačkat escape, takže se vám to celé přeskočí ta animace, rychleji to naběhne a opět nějaké ty FPS půjdou nahoru. Teďka důležitý komand high a je to vlastně, že počítač bude preferovat to Counter-Strike na high, takže veškeré aplikace vlastně nebude brát, tak bych to řekl laicky, tak všechny aplikace, které vlastně ten počítač má spuštěné, má třeba, dejme tomu, priority na medium, takže to bere prostě jako normálku a CS, když tam bude high, tak to bude brát jako něco víc, takže dá víc výkonu do toho Counter-Strikeu. Takže to určitě se taky hodí. A dále tady máme exec a to už je vlastně doplňovací komand, to tam ani nějak nepatří, ale dáte si tam vlastně váš exec a při každém spuštění se vám zapne ten váš vlastní exec. Pokud stačí dát jenom OK, dáme zavřít a stačí spustit hru. Teďka už se můžeme přesunout k samotné hře a jejího nastavení, takže si tady klikneme na nastavení obrazu a tohle je moje nastavení,
které používám. Tohle nastavení mě velmi vyhovuje a je to taky určené na ty FPSka, takže určitě si to nastavte podle mě, jak to mám. Tady mám širokou uhlí na 16:9, tady máme 1020 na 1080, celá obrazovka, režim úsporný mám vypnutý, kvalita stínu mám na vysoké, jinak všechno na nízké, tady máme více jádrové, to mám vykreslování, to mám zapnuté, režim vyhlazování žádné, tady máme režim filtrování textur, to je anizotropní 4x a jinak všechno vypnuté. Pak už stačí dát jenom použít. Asi jste si všimli, že jsme na nějaké mapě, ta mapa se jmenuje FPS Benchmark a je to nejlepší mapa na FPS, která může být. Tady jak dojdete na tu mapu, tak tady vidíte takovou tabulku a tady si vlastně to nastavíte podle nich, jak oni to chcou, takže vlastně všechno takhle odklikáte nebo poéčkujete vlastně, co mají oni tady, a pak už stačí kliknout na Save. A další věc, kterou si ukážeme, když do konzole napíšete FPS Max 0, tak ta hra vám dá vlastně nejvyšší počet FPS, který můžete mít, takže máte vlastně neomezené FPS, takže ten počítač, na kolik FPS to vytáhne, tak máte v té hře. A jo, takže si ukážeme, na kolik jsme to mohli vytáhnout zhruba. A jak si všimnete, tak mám zhruba 450 FPS. Myslím si, že to je hodně slušné teda, na to, že jsem měl zhruba 140 FPS. Můžete si všimnout, že to prostě funguje. Jo, takže ještě jedna věc na této mapě, si samozřejmě můžete otestovat vaše průměrné FPS. Já to dělat teďka nebudu, ale vy si to můžete zkusit a vlastně vám to na konci vyhodnotí, kolik jste měli průměrný FPS, máte tam smoky, máte tam flashe, máte tam úplně všechno, co v té hře je. Takže pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like, po případě ten odběr, a já se s tebou loučím. A u další videa, čus.